Dámy a pánové, já vás vítám u tohle dalšího videa a doufám, že jste si užili svátky, doufám, že jste si užili Silvestr a že jste ten svůj nový rok 2017 nějak pořádně usartovali. A ne jako já, že jsem se musel kouknout na Gogovo speciální Silvestrovský video. Jen tak na začátek tím, že já proti Gogovi opravdu nic nemám. Nevadí mi jeho videa, jsou tak nějak v pohodě, ho nebo něco takového. Prostě mi to jedno, OK, v pohodě, má tak nějaký jako videa, který teda mě osobně nebaví, ale to je jenom moje osobní preference. Každopádně to video, který natočil ten Silvestrovský speciál, je opravdu video, který je opravdu špatný. To video má být já ani nevím, co sakra má být. Má to být československý rewind, protože pokud ano, pokud to má být československý rewind, tak je to udělaný špatně. Protože když sakra dělám československý rewind, nebudu tam dávat zahraniční písničky. Zároveň to nemůže být československý rewind z toho důvodu, že československý rewind by teda teoreticky měl ukazovat lidem, co se stalo za rok 2016 na YouTube, což je něco, co tohoto video opravdu nedělá. A spíš mi tady to video připomíná spíš jako československou mezinárodní verzi YouTube rewind, což je naprosto zbytečný, protože klasický YouTube rewind za rok 2016 od YouTube je naprosto dokonalý, je naprosto perfektně zestříhaný, je daleko lepší a daleko víc dává smysl. Oni by tam ani nemuseli používat rewind tlačítko, aby lidem sakra došlo, že se jedná YouTube Rewind. A pokud to opravdu má být československý Rewind, tak já jsem se asi koukal na vážně trošku jiný YouTube. Protože si nespomínám, že by tak strašně revoluční nebo tak strašně super za tady ten rok bylo to, že lidi začali používat green screen, nebo to, že začali lidi používat černý pozadí a měli tam bílou barvu něco napsaného nebo namalovaného, nebo já nevím, se začali chovat lidi jako dementi. OK, to se jako dá popsat, že 2016, OK, je tak trošku rok demence, to je jako OK, to je jako souhlasím. Ale jinak tam nebylo nic, kromě Pokémon Go, co by opravdu vystěhovalo tady ten rok. Takže jako rewind to opravdu být nemůže, protože jestli to je rewind, tak je to ten nejhorší rewind, co jsem kdy viděl. Jako OK, v jedné jediné věci je to československý YouTube rewind, to nesmím zapomenout říct. A to, že tam jsou československý YouTubeři. A to je všechno to je prostě konec, takže ahoj jsme, my jsme youtuberi, rewind, konec, mějte se, pěkný, opravdu moc hezký. No a pak poslední věc, co mě napadá, že to video může být nějaký taneční lomeno hudební video, což jako OK, dá se tak nějak pochopit, ale určitě bych to nenazvíval silvestrovským speciálem, protože co je speciální na tom, že banda Dementů bude tancovat, nazval bych to třeba silvestrovský video. To asi bude tak nějak jako výstižnější než Silvestrovský speciál, protože co je na tom jako speciální? Úplně totožný střih jako z Jut No, tak nějak jako speciální to moc není. Takže jo, to prostě, toto video je opravdu hodně velký fail. To, gogo -Go začal velice pěkně na ten rok 2017, by mě zajímalo, jak to pojedal. A víte, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. No a teď se ještě přejdeme takový jako pěkný komentář, který pod to video sdělil pan Jirka Král a pan Gogoment TV. Tudíž, Jirka Král letos asi nejvíc propracovaný speciál. To má pravdu protože je 1. ledna, jako žádný speciál, já jsem moc nevychází, protože normální lidi dělají speciály na Silvestra a ne na 1. ledna. Ale dobře. Každopádně někoho v komentář si přečtěte sami, protože já překládám slovenštinu do češtiny a ještě to tak jako, nějak komentovat, aby to nějak dobře znělo. To je úplně dobrý nápad není. Takže v podstatě podle tohle komentáře já jsem to video nepochopil a on to pustit pomalej. Každopádně, jako já když to pustím třikrát pomalej, tak stejně to bude bullshit a bude to právě ještě větší bullshit. Takže já to video nepotřebuji vidět z dolavy, abych sakral, že to video stojí za hovno. Google ostatní videa jsou v pohodě, ale tohle je opravdu bullshit. Toto video je opravdu špatný. Takže hod by si někdo měl prostě přiznat, že ne každý video je dobrý a i když si s tím člověk dá práci, tak to může pěkně posrat. Tohle je toho důkazem. Když tak v popisku máte to video, na který já odkazu, takže se okolně puste, udělejte si vlastní názor, když tak se o tom můžeme pobavit v komentářích, kdybyste měli zájem. No a já se sama učím u toho dalšího videa. Ale prostě je to věc, která mě naštvala, ne, že by to video bylo uploadlý, nebo že by to prostě bylo to Google video, ale tím, jak se Google chová, že prostě hm, já jsem nemohl udělat chybu, ty to jen nepochopil. Což je bullshit, že jo, po každej pochopitelně udělá nějaký videa, tak může udělat naprostou sračku, když se s tím dá jako několik hodin práce. Takže každopádně díky za sledování, vyjádřete svůj názor v do komentářů a to zase tak nějak všechno z toho videa. Mějte se hezky, užívejte si hlavně zbytek dne a zatím čus.